A všichni vítejte u dnešního videa a dnešní video bude moje každodenní rutina, lomeno vlog, ale především bude teda hlavním bodem tohohle videa moje každodenní rutina, protože to je video, který jsem dlouho natočila a myslím si, že bude hezký, když vám tak trošku ukážu, co vlastně denně dělám. Když pracuji od 7, tak stávám většinou ve 6:45 cirka a jako první si samozřejmě vyčistím zuby a udělám si takovou tu ranní hygienu a pak se jdu hned namalovat. Maluju se cca 10 až 15 minut. Tohle je teď můj nejoblíbenější BB cream, by the way. A mám poslední dobou takovej jako lehčí make-up, takže mi to netrvá moc dlouho. Potom, co se domalu, tak se jdu hned oblíknout a učesat. Tady už se vlastně připravuju k odchodu a okolo teda 6:30 musím vyrážet, abych stihla být na 7 v práci. Do práce mi to trvá teda přesně 20 minut, takže vyrážím hned do garáže, kde nasednu do auta, dám si do auta ještě tašku do fitka, protože po práci hned mířím do fitka, tak abych to měla všechno u sebe. V autě si pouštím rádio nebo písničky vždycky těch 20 minut a tady už přijíždím k firmě, jde za parku a vyráží se pracovat. Když pracuji od 7, tak pracuji do 16. hodiny s tím, že tady si dáváme o obědu kafíčko na terase. Máme takovouhle nádhernou terasu v práci s krásným výhledem a tady už vyrážím z práce do fitka. Já poslední dobou teda hlavně ve fitku běhám, protože 26. května se připravuji s kolegyněma na takovej jako 10-kilometrový závod. A já jsem nikdy neběhala, takže to trénu a docela jsem si běhání poslední dobou oblíbila, takže teď často běhám. Plus tady jsem si dala ještě nějakých pár cvičení na břicho. Po fitku teda nasedám do auta a vyrážím domů. Tenhle den jsme oslavovali i myšky narozeniny. Pozvala takhle na večer do restaurace, takže tady jsme se pěkně najedli. A doma si teda ještě udělám normálně oběd na druhý den do práce s tím, že jsem si tady dělala i večeři, protože jsem to točila dva rozlišné dny. Ale do práce jsem si tady teda udělala špagety s takovým avokádovým pestem. Je v tom vlastně avokádo, cottage a humus. Pak jsem to jenom osolila, opepřila a rozmixovala. A ze zbytku avokáda jsem pro mě a pro přítele udělala avokádovou pomazánku. Takže tady můžete vidět moji večeři a zároveň teda oběd do práce. Potom už se jdu teda pomalu vysprchovat a udělat si takovou tu svoji večerní odličovací rutinu. Já se odličuju teda těma tamponkama už dlouho a potom používám tuhle tu čistící pěnu od Balej, která hrozně hezky voní a musím říct, že mi i moc vyhovuje, takže si to na sebe napatlám a potom si namažu tenhle ten krémík, který mám od kosmetičky. Já mám jinak v tomhle videu hrozně červený obličej, já nevím, jestli to jde na té kameře vidět, ale já jsem se v Innsbrucku totálně spálila v těch horách, takže se mi všechno sloupalo a mám to červený. Pak se teda ještě klasicky vyčistím zuby a pak už mě čeká teda převlíknutí do pyžámka, což mám úplně nejradši, protože miluji na sobě mít pyžamu. To je prostě večer nejlepší pocit převlíknout se. Učešu si vlásky a potom už teda pomalu zalehávám s přítelem do postele. Buď koukáme většinou ještě na nějaký film, pořád nebo něco, a nebo vyřizuju ještě nějaký pracovní maily. Snažím se chodit spát kolem cca 10. hodiny, ne vždycky mi to vyjde, ale snažím se o to, nastavím si budík a potom už teda ulehávám ke spánku. Řekla jsem si, že bych vás mohla provést i tak trošku naším takovým běžným víkendem, když jsme zrovna jenom ve Vídni a nikam necestujeme. Takže většinou stávám třeba kolem tak 8-9 hodiny, jak kdy. Já nebo přítel udělám snídani, tady jsem zrovna dělala belgické wafle domácí a dala jsem si na ně tvaroh, banán a borůvky. Potom jsme celý den počívali, protože mám náročné dny v práci, takže jsme si hezky odpočali celý den
A večer jsme vyrazili do Švechatu vlakem za Nikčou a Filipem. Nikčou všichni moc dobře znáte a my jsme teď vlastně skoro 3 měsíce neviděli, protože Nikča byla v Tajsku a nějak nám to nevycházelo. Pak jsme šli všichni společně na bowling. A šli jsme na bowling do Gazometru, který moc doporučuju, protože je tam výborná atmosféra a bylo to fakt super. V neděli dělal teda snídaní přítel, udělal nám takhle vajíčka a já jsem v 10.30 vyrazila teda na nechtíky. Můžete vidět, že jsou v katastrofálním stavu, ale tyhle teda nový se mega povedly a mám z nich velkou radost. Potom jsme se šli s přítelem projít, protože bylo hezký počasí, takže byla škoda sedět jenom doma. Takže jsme se šli trošku vyčistit hlavu a potom přítel uvařil lazaně. Takže jsme si dali v klidu obídek a potom jsme oba teda ještě otevřeli pracovní počítač a řešili jsme ještě nějaké maličkosti. Já v neděli ještě většinou peru, takže jsem zapla pračku a když doprala, tak jsem prádlo uklidila, protože mám pračku sušičku, takže automaticky mi to prádlo i vysuší. Potom většinou volám i často mamce, protože mamka je prostě moje nejlepší kamarádka a v podstatě pořád s ní sdílím něco nového v mém životě a jelikož prostě od sebe momentálně bydlíme daleko, tak si často voláme, takže tady jsem volala chvíli s mamkou. Potom jsem nám šla udělat něco k večeři. Tentokrát jsem udělala k večeři brambory, protože jsme na ně měli chuť. A udělala jsem k tomu teda nějaký vajíčko, zeleninku a tak dále. A potom už teda se začnu připravovat do postele, respektive si udělám nějakou tu svoji ještě hygienu a připravím si věci na druhý den do práce, což pro mě znamená, že si musím připravit laptop, oblečení, abych ráno nestresovala a to je vlastně všechno. Takže já děkuju, že jste dokoukali tohleto video do konce, doufám, že se vám moje rutina líbila a vidíme se u dalšího videa. Pa, pa. Would hold me over. It still hurt me just as bad when I got sober. Everyone around me's found a way to let it go, but I can't help but focus on the things I can't control. All the darkness in my mind, pain that I can't leave behind. I know there's a silver line that I can't see.